Za co jako? 1000 korun. No proč jako? Já bych chtěl vidět vaše prsa. Vůbec. Zbláznila. Nezbláznil? Co dělala? Co, slečno? Počkejte na mě. Počkejte, slečno, počkejte. Vydržte. Já to myslím vážně. Já jsem vás viděl přes ulici a řekl jsem si, že prostě bych hrozně chtěl vidět vaše prsa. A že jsem schopný vám co to zaplatit. Jo. Jako vůbec. No ne jako. No ne.